Tak, po měsíci, možná o malinko víc, opět na cestě. Východ, západ. Dneska to je z Míšku. Teď mě tady čeká 2 kilometry stoupání. Pak dolů klesá, no chvilku a rovinka, pak klesání dolů. Zase chvilku a rovinka, stoupání nahoru. A pak poslední klesání dolů a budu v Berouně. Celkem nějakých 22 příjemných kilometrů. Počasí nádherný. Takže jdeme na to. Tak, kopec dolán. A teď tady na mě čeká takováhle příjemná lesní asfaltová cesta. Cyklostezka. Po červené, jdeme dál. Doufám, že je to z kopce už mírně. Doufám, že mě tady nesejme skupina rozjetých dravých cyklistů. Už tady jeden profrčel, tak uvidíme. Tady proběhne snídaně. Je sobota. Nějakých 9:30 už. Takže se divím, že tady ještě nikdo není. A pak jdu tamhle. Tak to vypadá, že až se stoupím do údolí, tak budu mít po parádním počasí. Tam budu asi v pěkné mlze.
Máme nahoře brdy, to jsem přelez z Míšku, sešel jsem dolů a teď zase tady stoupám, lezu nahoru, funím jak, no, jak 120 kilový člověk. No. Tak, po měsíci, možná povíc, jsem se vydal opět na svou cestu napříč republikou z východu na západ. Dlouho jsem nešel, protože jsem zříjencem věnoval, mám rád hrady, zámky, tak jsem nechal celý říjen, abych se podíval na nějaké hrady a zámky, ještě než to pozavírají. Takže jsme s Janou jezdili. A teď listopad, tak jsem vyrazil. Naposled jsem skončil v Míšku pod Brdy, takže odtamtud jsem vyrazil. Cesta vede do Berouna. Teď mám poslední kilometr, tak to rychle, opravdu rychle to chci zhodnotit, nebudu to nějak natahovat. Nějakých 21 kilometrů, možná s tím, co jsem se tam nachodil kolem ty osady nějaký tam, co byla, už jsem vzpomněl to jméno, u toho jezírka. Pak nějaká jeskyně a takové věci, takže se nachodilo, řekl bych, ukazuje mi ten telefon, krokoměr mi ukazuje nějakých 22-23 km, že to bude na
Na rozdíl od jindy jsem vyrazil celkem pozdě, já jsem chodil v létě, v 6 hodinů jsem mazal, pak jsem to natahoval a dneska jsem vyrazil až 9. Nějak se mi nechtělo brzo stávat, tak jsem jel do Berouna a potom tu do Mníšku a v 9 jsem vyrazil z Mníšku. Nahoru do kopce, k tomu Červenému kříži, nebo jak to tam říkají, dál po rovině, pak jsem se sesunul dolů do nějaké vesnice. A postupně furt to bylo nahoru dolů dneska, jo, takový ty kopce, kilometr, 2 kilometry jsem stoupání, pak zase dolů. Teď jsem tady prošel Tětín, no a zjistil jsem, proč jsem potkával prasata cestou. Nechci tady mektat, jdu po nějaký takovýhle stezce, kde jezdí cyklisti, chodci, tak tady nechci mezi nimi mektat. Každopádně, když jsem teď vyšel tady z lesa v Tětíně, tak jsem zjistil, že ty prasata, které kolem mě běhaly, že vlastně oni je naháněj. Já jsem si říkal, že jsem tam viděl nějaký lovce, no a teď tady cedula, že lidi nemají chodit do lesa, že tam dneska probíhá tady kolem toho ty přírodní rezervace, nebo v ní v té přírodní rezervaci Koda, že probíhá lov. No, po dlouhé době jsem zase potkal prase. Naposled to bylo vlastně v loni, když jsem šel z jihu na sever, když jsem mu koukal opravdu tváří v tvář. Dneska jsem ty prasata viděl, tak nevím, bylo to na nějakých 50 metrů ode mě, takže celkem bezpečný, ale vždycky jsem si říkal, že když potkám prase, tak budu utíkat do kopce. A dneska jsem viděl, jak oni fofrují do kopce, takže to bych neměl absolutně žádnou šanci jim do kopce utíct. Oni vypadají těžkopádně, ale vyběhli tam takový vršek během pár vteřin. Takový vršek, který já bych šel aspoň 10 minut. Takže po naučení pro mě do kopce určitě ne, to bych nezvládl. No, budu za sebou mít teda další kilometry, budu v Berouně, teď mě bude čekat tamhle vzadu ten kopec, ale to až bude příští etapa. Teď tady mám takovouhle krásnou elektrickou kulisu. Sluníčko zapadá, já tu mám teď už asi ani ne kilometr, tadyhle dole pod tím kopcem mám auto někde. Takže to mám za sebou dneska. Po té dlouhé době víc jak měsícem nechodil. Takže trošku nohy začínám cítit, ale není to nic hroznýho. Každopádně až budu doma vylezat po té hodině a půl cesty z auta, tak to zase budu chodit jak robot. Dnes si ty nohy zvyknou zase na pohyb. No, tak jo, no, tak já teda mažu dál a uvidíme, kdy vyrazíme zase. Chtěl bych ještě letos ujít aspoň 50-60 kilometrů. Možná 100 by bylo hezké jich dát ještě. Uvidím, jak bude volno. Tak jo, tak se mějte a zase někdy.